Zirkon 2, mohutná bouře dnes 24. ledna, lid páni 2019. mohutné příbrové vlny se tříští. Ab Huragoran Morton Vajkustan Air Beton Valtari Mugaron, Mugaron, Mugaron a vybrušují nám zprávy vymání, které jsou zde uloženy v křemelicových sedimentech Ákaron, Kuriston, Urmeton Barkuradun, Elbeton, Majkaran. Hlásím se vám přímo bouřlivého a šumivého dění na pláži Perkon, kde obrovské vlny větry se tříští a proto nezbývá kněžím velké Atlantidy volat jen Perkon, Perkon, Perkon. Perkon, mohutné vlny, to podají! Akorát můžu to...